Šílená první část zápasu z osmifinále Ligy mistrů je za námi a my si zápasy dneska rozebereme. Pokud tě baví rozebráno a chceš vidět i příští týden rozebráno z Ligy mistrů, který nedělám tak často, tak tam chci vidět aspoň 1500 lajků. Jo, takže aspoň 1500 lajků, aby bylo i příští týden rozebráno z Ligy mistrů. V dnešním videu si zhrneme všechny 4 zápasy. Detailní se podíváme na zápas Ajaxu s Realem i United s Paříží. No a ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Výsledky zápasu: Dortmund Tottenham 0-1, Real Ajax 1-4, Paříž Manchester United 1-3, Porto AS Řím 3-1. Hráčem kola nemůže být nikdo jiný než Dušan Tadič. Takhle vynikající výkon po všech stránkách jsem už v Lize mistrů dlouho neviděl. Zvlášť když k tomu přičteme, že nastoupil v útoku, ale jeho přirozené místo je na levém křídle, kde taky většinu sezóny nastupuje. Nicméně nejenom že proti Realu jeden gól sám dal, ale zároveň na 2 přihrál a byl naprosto klíčový v mezihře. Jo, působil něco jako falešná devítka, často se zapojoval do tvorby akcí, ale pořád tam byl jako ten klasický útočník, hráč, který zaujme oba dva stopery. Každopádně tím, že se stahoval hlouběji do středu pole jako falešná devítka, tak způsobil hodně zmatku v obraně Realu, kteří si s ním během celého zápasu nedokázali poradit. Pro své spoluhráče vytvořil dokonce 5 dalších šancí a hlavně on byl tím hlavním klíčovým pointem pro skvělý výkon Ajaxu. Jinak já si tady ještě pamatuju ze Southamptonu jako velice šikovního hráče, který měl ale nevyrovnaný výkony a na jeden skvělý zápas měl 3 nevýrazné. Ofenzivnější holandská liga mu ale sedí a ve 23 zápasech letos dal už 16 gólů. Ale co je ještě více zajímavé a působivé, tak v 8 zápasech letošní Ligy mistrů má 6 gólů a 3 asistence. Tomu se říká extrémní produktivita na nejvyšší úrovni a suverénně nejlepší hráč 8 finále Ligy mistrů. Objevem kola nemůže být nikdo jiný než Frenkie de Jong. V létě odchází do Barcelony, přestup už je oficiálně potvrzený a proti Realu ukázal, proč stál tolik peněz. Až na jednu hrubku, kdy si až příliš dlouho hrál s míčem na hranici vlastního vápna, než mu ho vzal Benzema a byla z toho velká šance Realu, předvedl fantastický výkon, zvlášť s ohledem na jeho věk působil extrémně klidně a ukázal velkou kvalitu na míči. Vypadá to, že Barcelona našla novou náhradu za dlouhodobě vynikajícího Busquetse. Stále je mu pouze 21 let a určitě bude muset zapracovat na vyrovnanosti výkonu, stejně jako ostatní mladíci z Ajaxu, ale tentokrát ukázal záblesky geniality proti velice silnému soupeři. Zklamání kola je pro mě celkový výkon Realu Madrid. Odchozený zápas bez motivace, snahy a prakticky prostě bez ničeho. Takhle se o postup v Lize mistrů prostě nebojuje, ale více vám řeknu v přímém rozboru samotného zápasu. Zápasem kola samozřejmě nemůže být nic jiného než Real Madrid proti Ajaxu. V první řadě je potřeba si říct, že náznaky kvalitního výkonu Ajaxu byly už v Amsterdamu, ale po skvělém výkonu se museli nakonec smířit s prohrou 1-2. Co se týče tohle zápasu, tak Ajax nastoupil v rozestavení 4-2-3-1 bez klasického útočníka, Dolberg zůstal pouze na lavičce a jeho roli suploval Tadič s tím rozdílem, že hrál falešnou devítku. Real nastoupil v klasickém rozestavení 4-3-3 s tím, že Bale a Asensio zůstali pouze na lavičce, nutno říct, že zaslouženě, ale potom se ještě v prvním poločase dostali do zápasu kvůli zranění Viniciuse a Lukase Vázqueze. Ale koho bych ještě rád vzpomenul, tak je Isco, protože ten se nevešel dokonce ani na lavičku. Tož vyvrcholilo tím, že na zápas odmítl cestovat týmovým autobusem a raději dojel vlastním autem. Komedii předvedl i kapitán Ramos, s jehož vykartováním jsem neměl žádný problém a chápal jsem to. Už jsem to zmiňoval v nedělním rozkecánu, ale to, že si na zápas přijede natáčet film, je moc už fakt i na mě. Prostě žádnýho respektu k Ajaxu, který tvrdě bojoval o to, aby se dostal do osmifinále Ligy mistrů. Nesnáším, když nikdo nemá dostatek respektu. Je to podle mě první věc, která hlavních věcí, kterou bychom měli mít. A i když s někým nesouhlasíme, nebo se nám jeho rozhodnutí nelíbí, tak to můžeme dát najevo, ale pořád je potřeba jednat se vzájemným respektem. Zvlášť v takhle vrcholovém fotbale. Před zápasem Ramos přednesl motivační řeč v kabině, při které ho natáčeli lidi z Amazonu, ale evidentně to mělo na hráče obrovský vliv. Samozřejmě, jak jsme mohli vidět v zápase. Asi hrozně divný, že to na hráče nemělo vliv, když okolo něj běhají prostě týpci s kamerama v kabině před zápasem, ty vole. Takováhle šaškárna se má dělat prostě někdy mimo zápas, ale ne v takhle klíčovém zápase, pane bože. Už vidím, jak by se něco podobného stalo pod Zidanem. Jo, kdyby něco podobného chtěl udělat pod Zizem, tak byl s podobně nesmyslným nápadem okamžitě vykopl ze dveří a takový podcenění soupeře a rozptýlení vlastních hráčů před zápasem by si prostě nikdy nemohl dovolit. A to není jenom Zidan, to kdyby tohle řekl Mourinhovi, Guardiolovi, Fergusonovi, Simeonemu, jo, prostě těm top trenérům, nebo který momentálně považuji jako top, tak prostě tohle by si v životě nemohl dovolit. Samozřejmě prostě Soler nemá takový slovo, je na 99% jasný. Stejně si prostě něco takového nemůže dovolit. A je jedno, jestli to je Ramos nebo kdokoliv jiný. Šanci každopádně začal pozitivně pro Real, když měl šanci
Varan, který trefil břevno, a pokud by tuhle šanci proměnil, tak si myslím, že hotovo. Ajax by to srazilo psychiku hned na začátku, ale to se nestalo a mohlo se teda začít s velkým obratem. Už v 7. minutě totiž Ajax vedl. Tady zahájil protiútok Ajaxu, zpětnou přihrávkou našel ve skvělé pozici Ziyecha, který neměl úplně jednoduchou pozici, ale střelou na zadní tyč otevřel účet zápasu. Celé to ale začalo laxním přístupem Realu Madrid, konkrétně Toni Kroos, který příliš dlouho váhal s míčem, aby toho pravý křídelník Ajaxu využil, dojel ho a čistě mu odebral míč, založil protiútok, který následně sám zakončil a vstřelil gól. Netrvalo to ani 10 minut a Ajax přidal další gól. Celé to začalo fantastickou individuální akcí Tadiče, který Zidanovkou obešel Casemira, následně poslal kolmici na Nerese, který také zůstal klidný v zakončení, počkal si, až se Courtois položí a následně ho přehodil a zvýšil na 2-0. Ajaxu to ale stále nestačilo. Po další luxusní kolmici Tadiče šel sám na Courtois se znovu Neres, ale tentokrát branku bohužel netrefil. Upozorňuji, že se stále nacházíme ve 21. minutě zápasu. Jedinou opravdovou šanci Realu měl Bale, ale těsně před poločasem trefil pouze Tyč. Jinak, co se týče prvního poločasu, tak se zranil ještě Vinicius s Lukasem a přestože se na Vinicius se strhla vlna kritik za nedostatečnou efektivitu v poslední třetině hřiště, tak já jsem 100% na jeho straně, protože vidím v něm obrovský talent a hráče, který jednou může být jeden z nejlepších. Nedostatečná kvalita ve finálním řešení je pro takhle mladého hráče přirozená, ale naopak to vynahrazuje kvalitou v soubojích jeden na jednoho. A tam už můžeme teď vidět, že je prostě úplně jinde než jeho vrstevníci a například už teďka je mnohem lepší než 100 milionový Bale nebo věčný talent Asensio. Každopádně tohle je něco, co musí zlepšit, ale ani Messi s Ronaldem prostě v 18 nebyly klinický zakončení. Dobře, můžete namítnout, že Mbappé je jiný, ale typologicky je to prostě jiný typ hráče, útočník a křídlo. Je to trochu rozdíl. Každopádně pojďme se vrátit zpátky k zápasu a plynule přejdeme do druhého poločasu. V druhé půli, především teda v jejím úvodu, byla vidět velká změna ze strany Realu. Částečně taktická, když se krajní obránci vysunuli výše a zaujímali ofenzivnější pozice, ale primárně ve změně přístupu, kdy do druhé půle vletěli se správnou energií a zdravou agresivitou. Okamžitě to bylo znát i na hře Ajaxu, který se stáhl do hlubšího bloku a najednou bylo jejich sebevědomí z prvního poločasu pryč. Křídla se stahovala až do pozic krajních beků, z čehož často vznikalo rozestavení 6-3-1 a Real měl v tuhle chvíli jasnou převahu. Jedinou opravdovou šanci ale měl Karim Benzema, který z úhlu branku netrefil. Jinak Real sice měl převahu, ale nedokázal si vytvořit žádnou větší šanci. Klíčový moment ale nastal v 62. minutě. Doteď si nejsem jistý, jestli míč přešel brankovou čáru, protože žádný záběr nebyl 100% prokazatelný. Z následného protiútoku tedy branku vstřelil Tadič, kdy se krásně uvolnil a ve vápně míč zatočil přímo do šibenice, čímž podtrhl mistrovský výkon nejenom svůj, ale také celého Ajaxu. Z prvního pohledu to vypadalo jako jasný out a v tuhle chvíli jsem byl přesvědčený, že gol odvolají, ale poté ukázal ještě druhý pohled, na kterém to naopak vypadalo, že míč celým objemem nebyl mimo hřiště. Ale neměli jsme prostě žádnou kameru, která by hlídala přímo tu postranní čáru. Na jednu stranu to může vypadat jako fail, ale na druhou stranu to celkem chápu, protože kolik podobných situací se někdy stalo a následně z nich padl gol. Navíc se to celé stalo na půlce Ajaxu, takže pořád museli přijít přes celé hřiště a až poté vstřelit gol a začalo se řešit autové vhazování. Ale v době, kdy máme video, chceme mít samozřejmě rozhodnutí správná, nejsem přesvědčený, že v tomhle případě se stalo, ale na druhou stranu rozhodčí nesmí gol odvolat, pokud není 100% jasný, že jeho rozhodnutí je chybné. Neviděl ani, jestli míč přešel brankovou čáru, ani zda nepřešel, takže žádný záběr nebyl 100% prokazatelný, takže což znamená, že podle pravidel nemohl branku odvolat. To znamená, že branku neuznal s přesvědčením, že míč zůstal ve hře, ale gol uznal z toho důvodu, že nenašel žádný záběr, kvůli kterému by branku mohl odvolat. To je jenom pro kompletní vysvětlení pravidel. Každopádně se podívejte, v jaký situaci se nacházeli hráči po sporném autu. 7 hráčů Realu bylo za míčem. Takže to vůbec nebylo o tom, že by se jednalo o jeden sporný aut a najednou by hráči Ajaxu šli sami na bránu, ale pořád bylo 7 hráčů Realu proti 4 z Ajaxu. Takže bylo potřeba celou akci vytvořit. Takže jasně, chápu to, ale nebylo to zase tak, že by to bylo úplně crazy rozhodnutí. Každopádně zkrátka nebyla kamera, která by to dokázala potvrdit. To, že to hráči Ajaxu dokázali následně skvěle vyřešit a tady trefil šibenici, je už něco jiného, ale jednalo se o naprosto normální akci, která byla kontroverzní pouze kvůli autu na půlce Ajaxu, který vyřadil ze hry maximálně levý křídlo a levýho beka, kteří ale ani nebyli důležití při téhle akci, když se finální akce vedla úplně na opačné straně. Tím nechci říct, že by neměli řešit aut, protože pokud by míč přešel autovou čáru, gol prostě neměl být uznán bez jakýchkoliv diskuzí. Ale pouze jsem chtěl poukázat na to, že Ajax měl
stále spoustu práce před sebou a jednalo se o skvělou týmovou akci a až poté vše záviselo na rozhodčích. A oni prostě prokazatelný záběr neměli. V tuhle chvíli musel Real k postupu vstřelit 3 góly, ale všichni jsme věděli, že to bude extrémně těžký, i když samozřejmě ne nemožný. Naději jim dodal Asensio, který snížil na 3-1 a do konce zápasu zbývalo ještě 20 minut. Veškeré debaty ale ukončil přímák Šoneho, který podcenil Courtois a kvůli špatné startovní pozici už na něj nedosáhl. Hráč Ajaxu mimochodem po zápase přiznal, že střílet vůbec nechtěl, ale jednalo se o střílený centr, který přetáhl až do branky, což ale nikoho v Ajaxu trápit nemusí. Celkově ode mě asi čekáte, že ze zápasu vypíchnu nějaký taktický věci, ale i když bych rád, tak to tentokrát o taktice vůbec nebylo a jednalo se zkrátka o diametrálně odlišný přístup k zápasu. Real k tomu přistoupil jako k samozřejmosti, že prostě půjdou dál, ale takhle to ve fotbale nefunguje. Ať už hrajete proti komukoli, tak pokud ho podceníte, vrátí se vám to. Tohle není La Liga a Ajax jim to jasně ukázal. Na druhou stranu obrovská motivace a nebojácnost mladíků z Ajaxu. To bylo pro mě ze všeho nejdůležitější. Mladíci Ajaxu v čele se zkušeným Taričem neměli strach a přijeli na slavné Bernabeu si prostě jenom zahrát svůj fotbal. Zatímco Real byl, nebo respektive je, evidentně bez motivace, vyhrál Ligu mistrů 3x v řadě a podobný kopanec trochu potřebovali. Osobně si myslím, že pro budoucnost Realu je vypadnutí v osmifinále s podceňovaným Ajaxem mnohem lepší, než v dalším kole třeba s Barcelonou, City nebo jiným velkým klubem, u kterého se to dá prostě omluvit. Vzhledem k tomu, že to byl opravdový propadák a byl to Ajax, u kterého to vůbec nikdo nečekal, tak se dají očekávat velké změny, takže pravděpodobně bych mohl udělat možná i video o Realu, co by vlastně měli změnit. Takže pokud chcete, abych podobný video o Realu udělal, tak napište do komentářů hashtag chceme video o Realu, no a já ho během března připravím. Postupně připravuji i to AC a tak, ale vždycky do toho skočí něco prostě takhle aktuálního, takže slibuju, že když tam bude hodně komentářů, tak během března bude 100% video o Realu. Ty další budou postupně, ale video o Realu můžu během března slíbit. Záleží podle toho, kolik tam bude vašich komentářů, abych viděl, jak moc velký zájem o to video máte. Každopádně postup Ajaxu nebyl jediný šok v osmifinále Ligy mistrů. Kromě Realu skončila také Paříž a upřímně po zápase v Manchesteru asi nikdo nečekal, že United nakonec postoupí. Prohra 0-2 na domácím stadionu, červená karta pro Pogbu a zranění Martiala, Lingarda, Matića a Herrery. To je polovina základní sestavy. O víkendu se navíc zranil také Alexis, ale to jsem bral spíše jako posílení, že hrát nebude. Co se týče samotného zápasu, tak tady nechci jít úplně do detailů, jako v zápase s Ajaxem, nebude na to prostor a přestože v tomhle zápase bylo mnohem více taktických prvků, které hýbaly s utkáním, tak jsem jako hlavní vybral výkon Ajaxu, který podle mého pohledu byl dominantnější a zasloužil si větší pozornost než zápas United proti Paříži. Samozřejmě oba dva zápasy byly hrozně důležitý. Před začátkem osmifinále by byl větší šok, kdyby postoupil Ajax než United. Takže z toho pohledu jsem vybral jako hlavní téma Ajax a o zápase United s Paříží si pobavíme jen tak okrajově a vynechám ty taktické věci. Nic to ale nemění na tom, že United postoupili z hráči, od kterých nečekal nikdo vůbec nic. Jako sorry, ale záloha ve složení Pereira, Fred, McTominay a na křídle starý Young fakt není něco, z čeho bych měl strach. Spíše naopak, podobnou zálohu bych se bál nasadit i v ligovém poháru proti týmu z nižší soutěže. Na lavičce pro změnu parta kámošů z akademie. Jediný hráč starší 20 let do pole byl na lavičce stoper Rojo a náhradní brankář Romero. Na hřiště se dostala trojice Dalot, Chong a debitoval také pouze 17-letý Greenwood. Tohle opravdu není tým, od kterého očekáváte postup. Na druhou stranu je potřeba zmínit, že ani Paříž nebyla 100%. A kromě dlouhodobě zraněného Neymara nebyl ready ani Cavani, který šel do hry až ve 4. minutě nastavení po gólu Rashforda, takže i z jejich strany dva klíčoví hráči chyběli, abychom ty informace měli kompletní. Každopádně Paříž si to prohrála úplně sama. Celý zápas byla lepší, nebezpečnější a jednoznačně měli postoupit, ale kvůli individuální chybám Kerrera při rozehrávce a následně i veleskušeného Buffona se United nějakým zázrakem dostali do poločasového vedení 2-1. Absolutně nezaslouženě, herně na Paříž neměli, ale fotbali o chybách a Lukaku dvě dokázal využít. I přes tyto dvě hrubky ale Paříž hrála klidně a měla několik šancí na třetí gól. Místo toho přišla 93. minuta a pokutový kop. Dalot zkusil ze zoufalství střelu z velké dálky, trefil ruku Kimpembeho a následně se odpískala penalta. Z mého pohledu hodně přísná penalta, kterou bych osobně asi neodpískal. Podle experta na rozhodčí, co jsem koukal na Sky Sports, tak penalta to měla být, protože se otočil zády a v momentě, kdy se hráč otočí zády, tak neovládá své tělo a přirozeně roztáhne ruce, což jeho tělo udělá větší, stejně jako tomu bylo v tomhle případě Kimpembeho. Asi s ním moc nesouhlasím, protože ano, ruka byla od těla a samozřejmě tvrzení Neymara, který řekl, že ho trefil dozad, je úplně mimo, ale osobně bych takovouhle penaltu nepískal, protože bylo to
za mě hodně přísný a pro Paříž velice krutý konec v Lize mistrů, protože právě tahle ruka rozhodla o jejich konci, což může být extrémně hořký konec. Naopak United postoupili, což jsem samozřejmě slavil i na Instagramu, takže kdo se chcete pobavit a jak jsem byl nervní na konci zápasu, tak se podívejte na náš Instagram Fotbal netradičně. No, můžu vám jenom prozradit, že ten záběr vás nenechá klidnými. Buď vás nasere, anebo pobaví. No ale jsou to prostě emoce, které k fotbalu patří. Klíčový je, abychom i za těchto emocí zůstali objektivní, což jsem rád, že jsem zůstal a i včera na story jsem řekl, že penalta být asi neměla, protože při těch emocích fakt není sranda se udržet. Takže všichni víte, komu fandíme, ale i přesto se snažíme vám dodávat objektivní informace v ty nejvíc složitý momenty, jako to třeba včera bylo. Tým týdne začneme Jorisem, který si i v druhém zápase proti Dortmundu udržel čisté konto, ale tentokrát primárně díky jeho zákrokům si Tottenham odvezl vítězství i z Německa. Pravého beka zaujme mladý 21-letý obránce z Ajaxu, který až na jednu šanci udržel Bale na úzdě, připsal si 4 úspěšné zákroky a 3 hlavičkové souboje. Prvním stoperem bude Smalling z Manchester United, kterého příliš často nechválím kvůli jeho tragický rozehrávce, ale proti Paříži to bylo především obránění, které Smalling plnil fantasticky. Několikrát si pohlídal náběh nebezpečného Mbappého, odvrátil klíčové centry a byl hlavním mužem v defenzivě United. Kolegu uprostřed obrany mu tentokrát bude dělat jeho bývalý spoluhráč Daily Blind. Klasicky byl vynikající s míčem na noze, konstruktivně dokázal rozehrávat akce Ajaxu, ale co byste od něj určitě nečekali, je 8 vítězných hlavičkových soubojů. Vzhledem k jeho výšce jste čekali asi cokoliv, ale jenom ne dominanci ve vzduchu. Na levého beka dostal přednost Bernat, který vstřelil jediný gol Paříže, trefil tyč a první poločas terorizoval pravou stranu United. V druhém poločase už měl defenzivnější úkoly, ale i ty si plnil výborně a United na jeho straně nic nedovolil. Zálohu začneme z pravého křídla s Jechem z Ajaxu. Sice jsem se několikrát rozčílil, že akci zbytečně zazděl střelu z dálky, celkem si připsal 7 střeleckých pokusů, ale celý zápas působil živě, neustále dělal problémy Realu díky svému pohybu a kromě klíčového gólu na 2-0 vytvořil pro své spoluhráče ještě 3 šance. Pozici uprostřed hřiště zaujme Verratti, který znovu potvrdil, že je na svém postu jedním z nejlepších hráčů na světě. Naprosto ovládl celý před pole, diktoval tempo hry a on byl jedním z hlavních důvodů dominance Paříže. Jeho práce s míčem na malém prostoru je fantastická a opravdu je radost někoho takového sledovat. Skvělý byl také při bránění, když několikrát přerušil protiútok United hned v zárodku. Kolegu uprostřed hřiště mu bude dělat neméně technicky kvalitní De Jong, o kterém jsem už mluvil v rubrice Objev kola. Levé křídlo zaujme Tadic, o kterém jsem naopak mluvil v rubrice Hráč kola. No a v útoku dostane přednost hrdina United Lukaku, který sice nic moc nevytvořil, ale vstřelil 2 klíčové góly. U obou bych ocenil především jeho předvídavost a ochotu udělat krok navíc, i když to mohlo být zbytečný, ale v zápase proti Paříži nebylo. Navíc u prvního gólu musel pořád ještě obojit Buffona a z úhlu zakončit, takže nic jednoduchého. Trochu mě překvapilo, že na sebe nevzal odpovědnost při penaltě a nechal to na mladém Rashfordovi, ale za toho kritizovat určitě nebudu. Kolegu mu bude dělat útočník Porta Moussa Marega, který jeden gól sám vstřelil a na další přihrál. Zároveň bych upozornil, že přihrál v situaci, kdy byl sám ve velice výhodné pozici a mohl střílet, ale ještě nesobecky našel lépe postaveného spoluhráče, kterému stačilo míč dorazit do branky. Proto i díky jeho výkonu vyřadilo AS Řím a postoupilo do čtvrtfinále. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už neuteče žádný video. No a v neposlední řadě Vilko vydával teďka 2 fakt kvalitní videa, které ale mají nesmyslně málo views, takže pokud chcete více taktických videí nebo takovýhle zajímavosti z historie, pojďte se podívat na tyhle 2 poslední videa, nazdílejte je prostě tam, kam chodí vaši kámoši, nebo jim je pošlete a ukažte nám tímhle podporu, respektive ukážete nám, že tyhle videa vás jako reálně baví a chcete je, protože víme, že mladší generace na tyhle videa nekouká a starší to moc nikde nezdílí, takže i po vás starších vás takhle nabádám k tomu, že pokud chcete více takovýchhle videí, tak je potřeba je shareovat a ukazovat je i lidem v okolí, protože ať se nám to líbí, ať se nám i vám to líbí nebo ne, tak jsme závislí od views a ono natočit žebříček má vždycky views. A v momentě, kdy takovýhle taktický videa nebudou mít views, tak je točit prostě nebudem. Jo, pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.